Zombíky máme rádi. Je to vidět i na sledovanosti například seriálu The Walking Dead. Nebo na spoustě hrách jako The Last of Us, Left 4 Dead, Resident Evil a další. A proto vývojáři šahají na tuto jistotu a vytváří hry se zombie tématikou. Jedním z takových her je série State of Decay. Hru vytvořilo studio Undead Labs, kteří se ve videoherním průmyslu objevili teprve nedávno. Série má ještě jedno pokračování a vypadá to, že bude vycházet i třetí díl. Pojďme se podívat na jeho historii. Tohle je historie State of Decay. Bohužel historie studia není tak veliká, jelikož studio bylo založeno nedávno. A to 23. listopadu 2009 Jeffem Strainerem. Jmenovalo se Undead Labs a mělo být zaměřeno čistě na tvoření her se zombie a postapokalyptickou tématikou. A co se nestalo, v roce 2011 si jich všiml Microsoft a odkoupil je. Hra State of Decay vyjde v červnu 2013 na Xbox 360 a na PC o pár měsíců později, tedy 5. listopadu 2013. Hra klade důraz na to, jak se vůči schopnosti hráče daří proti náporu problémů, jako je snižování zdrojů na přežití, důvěra a morálka skupiny, vyhlazování zombí, obrana základny a životy lidí. Kombinuje prvky stříleček, stealthu, roleplaye a strategických her. Příběh se odehrává ve Trumbull Valley. První hratelná postava je prodavač Marcus Campbell. Ten se vrací z rybaření a zjistí, že svět se proměnil v zombie apokalypsu. K Marcusovi se připojí ještě Maya Tors a Lily Ritter. Ti se dostanou do kostela Church of the Ascension, což pro přeživší bude základna. Celou hru odehrajete z pohledu třetí osoby, hraje také trošičku simulátor přežití. Budete stavět základnu a outposty. Můžete hrát čistě příběhovou linii nebo prozkoumávat svět a vylepšovat postavy a základnu. Herní svět má 16 km čtverečních, přičemž hratelných je pouze 8. Hráč si zároveň může vybrat z více míst, kde založí základnu. Toto základnu může vylepšovat a přidávat zde nové věci, jako například věže, zahrady, ložnice, kuchyň a tak dále. Hráč taky může komunikovat venku s přeživšími, kupovat od nich suroviny a náboje, pomáhat jim nebo je prostě naverbovat. Můžete hrát jen za jednu postavu současně, ale pokud ta postava umře a jakože umře, přesunete se k další. V příběhu máte na výběr ze 150 charakterů, každý charakter má nějaké vlastnosti, které jiná postava nemá a dává jim značnou výhodu. Budete samozřejmě plnit i příběhové mise, jejich naplnění je většinou osvobození někoho či vyčištění daného prostoru od zombíků. Zní to monotónně, ale vzhledem k tomu, že si prakticky pokaždé můžete k sobě vzít někoho jiného, v nabídce je spousta zbraní, lopaty, prkna, revolvery, kulomety a tak dále, dopravních prostředků, každý dům lze projít i zevnitř a nepočítaně dalších aktivit nudit se rozhodně nebudete. Teď ale k trademarku hry. Zombíci. To je ta hlavní hrozba. Objevují se nepravidelně, někdy v hordách, někdy jednotlivě, překvapují svými schopnostmi, dokážou rozeznávat pohyb, takže se mnohdy musíte skovat do okolních keřů nebo jít extrémně pomalu. Chytají se vozidel, když v nich před nimi prcháte. A tím se dostáváme k systému boje, ten je jednoduchý a spočívá především v kombinaci správně navolených předmětů baťušku. Jeho kapacita je totiž značně omezená a tak sebou nemůžete tahat každý nesmysl. Z toho, co teď slyšíte, můžete usoudit, že se jedná o dobrou hru, ale bohužel tak to není. Hra je otřesně optimalizovaná, nespočet bugů a technických nedodělků. Opravdu špatný animace, ať už postav charakteru, tak i dokončovaček a grafika na to, že hra vyšla v roce, kdy vycházely hry jako Bioshock Infinite, Tomb Raider, GTA 5, Assassin's Creed 4, Black Flag a tak dále, vypadá mizerně. I přesto hra získává pozitivní ohlasy, prodá se více než 250 000 kusů do 24 hodin a vypadá to, že sequel je na spadnutí. Jo, a abych nezapomněl, vyjdou ještě dvě DLC. První z nich, Breakdown, se odehrává rovněž v Turnbullu. Součástí jsou nové zbraně, postavy a trochu stížené podmínky pro boj o přežití. Méně vozidel, více zombí. Druhý, Lifeline, je daleko zajímavější. Zavede vás do města Danforth, kde se ujmete role vojáka americké jednotky Greyhound 1.
která má za cíl zachraňovat konkrétní osoby, jež jsou schopny nalézt globální lék na zombie apokalypsu. Příběhové DLC je samozřejmě lepší, Breakdown jen okořeněním původní hry. Práce na sequelu je vždycky složitá, jelikož se snažíte udělat lepší výsledek a překonat první díl. Největší nepřítel vývoje videoher je čas a deadline. Když se vytvářelo první State of Decay, Undead Labs byli malí indie vývojáři, co chtěli dělat velké hry. Jenže teď, když jsou pod Microsoftem a mají smlouvy na další tituly, najednou se z nich stali AAA vývojáři. První díl byl tvořen na CryEngine 3. Grafika nebyla strašná, ale ani úžasná. No a druhý díl běží na Unreal Engine 4, tedy na úplně jiném engineu. State of Decay 2 byl oznámen 13. června 2016 na E3. Hra měla vyjít v roce 2017, ale hru museli odložit o rok později. Hra tedy vyjde 22. května 2018 a co si budeme, nebylo to nic úžasného. Hráči čekali plno novinek, lepší gameplay a mechaniky, ale vlastně moc nových věcí dvojka nepřinesla. Tak třeba grafika. Ta je super, ještě aby ne, když je to Unreal Engine 4. K dispozici je samozřejmě docela nová mapa, na níž je napojeno několik dalších map. K ním se dostanete v případě potřeby během hry tím, že si v radiokomunikačním středisku necháte objevit nové možnosti pobytu výměnou za body vlivu. Každá mapa je poplatná jednomu ústřednímu tématu. Nové mapy samozřejmě přináší i spoustu nových přístřeší. V nichž můžete členy své komunity schovat před chtivými pařáty zombí. Výstavba přístřeší nabízí nové funkční místnosti, které navíc můžete i několikrát vylepšit. Díky tomu se postupně dostáváte pokročilejším možnostem, jako je výroba opravářského kitu pro automobily nebo léčba nákazy. Do každé místnosti můžete navrch přidat ještě nadstavbové zařízení, jako je lednička, generátor nebo bezpečnostní skřínka. A každá tato věc přináší ještě nějakou funkci či možnost navíc. Přínos některých z nich je ovšem vykoupen negativním dopadem na komunitu. Asi je jasné, že lidi nebudou výskat blahem, když jim do místnosti nainstalujete manuální výrobník proudu. Prohloubení možností rozvíjení komunity by rozhodně nebylo na škodu, vždyť právě díky péči o komunitu k sobě první díl přitáhl tolik pozornosti. Problém je jenom s tím, že jednotlivé možnosti nejsou moc dobře vysvětleny, případně zvýrazněny. Společně s novým prostředím přibyly i nové herní postavy, které mají své vlastní schopnosti a dovednosti, případně i některé zápory, k tomu se pak vážou jejich statistiky. Například sportovně založené postavy mají vyšší výdrž, zatímco postavy z nechutí k pohybu na jeden zátah neuběhnou ani 20 metrů. Hra se snažila i o příběhové pojetí, ale moc jí to nejde. Hra po vás chce, abyste neustále komunikovali s některým členem vaší komunity a přitom se tváří, jako by vám dávala k dispozici několik různých řešení. Ve skutečnosti vám ale dává možnost vybrat si pouze to, zda-li úkol splníte či nikoli. Možná největší negativum celého State of Decay 2 je, že již nemůžete žádat další členy skupiny o odnost nově nalezených surovin. Ve State of Decay 2 jsme se dočkali novinek, které jsme ani nepotřebovali, zatímco mechaniky, které po změnách volaly, například souboje, zůstaly bez výraznějšího zásahu. Hra trošku na sílu razí kooperační multiplayer, čímž v některých momentech degraduje singleplayerový zážitek až na úroveň skutečně digitální práce. Hra prostě nebyla lepší, vlastně to nebyl ani nový plnohodnotný díl. Škoda, no? Hrám se zombie tematikou už možná odzvonilo. Možná jo, možná ne. Někdy třeba přijde hra, která bude dobrá, znovu zvedne zájem o květáko žrouty, zatím to ale spíš upadá. State of Decay není úplně špatná série. Nápady ve hře jsou super, ale kvůli malému rozpočtu a nedodělkům to prostě není série, na kterou budeme rádi vzpomínat. No možná se na ní za pár let vlastně ani nikdo nespomene. No co už. Hra State of Decay je přesný příklad toho, že můžete mít nejlepší nápad na světě, ale prostě si ukousnete velký sousto a nemáte potřebné schopnosti nápad realizovat. Tak snad příště.